A nyní příklad. Rovnou si dosadíme do té rovnice, kdy tedy domácí úroková míra je 3% a zahraniční bude 6%. A budoucí kurz se očekává na 26 korunách. Pozor na to. My tady budeme brát, že kurz v tom dalším období, a je jedno, jestli to další období budou 3 měsíce a nebo jeden rok, je prostě 26 korun. S tímto očekáváním pracuje trh a nebudeme to teď měnit. Co se tedy musí stát s tím aktuálním kurzem, který, jak víme, byl v tom předešlém případě 25 korun za euro, když víme, že ta strategie uložení peněz v Německu a následná přeměna zpět na koruny přinesla více jak 10%. Tedy nebyla splněna nebo není splněna ta nekrytá úroková parita. My si nakreslíme graf, do kterého budeme vše zanášet a lépe to pochopíme a proložíme přímkou 45 stupňů. Úrokový diferenciál je záporný, minus 3%, protože domácí úroková míra je menší než ta zahraniční, než ta v Německu třeba. A vyznačíme si to na grafu. Díky tomu, tomu tedy začne probíhat proces. Aby byli investoři ochotni držet ta domácí aktiva a neutíkali prý z České republiky, tak musí být splněná ta nekrytá úroková parita. Tedy musí dojít ke znehodnocení domácí měny, tedy ke znehodnocení koruny, a to o 3 Což můžete vidět i na tom grafu. Až poté, vlastně investoři přestanou v úvozovkách vybírat ty banky, ty české banky, a směňovat koruny za eura. Je to logické. Investoři, spekulanti prostě utíkají, nabízejí koruny a poptávají eura. Koruna oslabuje, a